Strana 0, prázdný čtverec, cvičení 3. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a vymaluj. Hm? Jak budu pokračovat v řadě? Tady je to trošku složitější. Takže tady bude následovat tři červené, takhle od zhora dolů, svisle a nad, a pod bude zelená. Potom dvě zelené, takhle jakoby bez, vodorovně a zase tři červené nahoře a dole zelená. Jo. Beru si pastelky, takže nejdřív červenou a jdu vymalovávat. Takže takhle jsou tam ty tři a teď zelenou Nad, nahoru a dolů a budeme pokračovat vodorovně zelenou. A znova si vemu červenou, takže od zhora dolů tři, tak abych měl nahoře a dole místo, Nahoře a dole na tu zelenou a zase dvě, dobrý, už to umím. Tři červené a teď tu ty zelené nahoře a dole a ještě dvě mezi. Tak, a vy pokračujte až do konce řádku.